Amen. Amen. We spoke yesterday Včera jsme mluvili about Daniel chapter 2. o Danielovi kapitole 2 And the reason we were speaking of Daniel 2 a důvod, proč jsme mluvili o Danielovi 2, is because we took this principle, this idea that the priest, Levites and Nethinims are all good. je protože jsme vzali tento princip, tento nápad, že kněží, levité a netenejci jsou všichni dobrý. There are no good and bad Levites, good and bad Nethinims. Nejsou tam dobrý a špatný levité, dobrý a špatný netenejci. Now the problem is with the priests. A teďka ten problém je s kněžími. And because we've seen A protože jsme viděli 30 years of bad behavior, infighting, 30 let špatného chování v bojování, we've developed this idea that there is good and bad tak priests. jsme si vytvořili tady ten nápad toho, že tady jsou špatně a Therefore, perhaps dobrý there's such a thing as good and bad kněží, anebo Levites. snad i jako dobrý a špatný levité. And then we've developed models that say the following. A pak jsme si vytvořili model, který říká to následující. We need to give this message to the Levites. Musíme dát toto poselství levitům. And when you frame it that way, A když to formujete takto, you fall into a trap. tak padáme do pasti. Because after the Levites, we're going to give a message to whom? Protože po levitech budeme dávat poselství komu? We would say the Nethinims, Řekli bychom netenejcům, but before we would say message to ale dříve bychom říkali poselství the world. světu. Therefore, you equate Nethinims with the world. Sister Swellen, do we ever give a message to the world? Sestro Suvelen, dáváme někdy poselství světu? Ne. Sister Swellen, what is the world? Sestro Suvelen, co je to svět? The world is the kingdom of Satan. Svět je království satanovo. Good answer. Dobrá odpověď. The world is the kingdom of Satan. Svět je království Another name for the satanovo. world? Ještě nějaký další název pro svět? No, that's not even correct. Ne, to není ani správné. Gentiles? Because the planet Earth is the field. Pohané, někdo řekl? Protože ta planeta Země je pole. Catherine? Sestro Katrin? We've got the world, we've got Gentiles, we've got the kingdom of Satan. Máme svět, máme pohané, máme království satanovo. Sorry? What is the world? Co je We've ten got the kingdom of svět? Satan and Gentiles. Máme království satanovo a pohané. Kingdom of Satan. Okay? Království satanovo. All what's said. Sorry? It's all what's said. I don't have something. You must have a better answer. Musíte mít Because lepší they're all missing odpověď. the obvious one. I'll give you a clue. Dám vám nápovědu. Revelation. Zjevení. One went to Daniel, one went to the gospel. Jeden šel k Danielu, jeden šel k evangelium. So, Babylon. Babylon. yeah? Exactly. Because it's so obvious, we've forgotten about Samozřejmě, it. protože je to jasné, jenom jsme na to zapomněli. So, Takže, Sister Swellen, who do we give the message to? komu dáváme poselství? Now remember, we're going to use the framework of Babylon. A teď si pamatujte, že budeme používat to formování Babylon.
The world is Babylon. Who do we give the message? Svět je Babylon. Komu budeme dávat poselství? Well, I was going to say God's people that are in Babylon. Řekla bych božímu lidu, kteří jsou v Babyloně. Dobrý. The people of God who are in Babylon, that's who Boží receive the lid. message, not the world. Který je v Babyloně, získají to poselství, ne ten svět. The world Svět is the kingdom of Satan, je království satanovo, Gentiles, pohané, those who don't worship God. ty, co neoslavují Boha. I missed one. Zapomněl jsem na jedno? I missed one. Zapomněl jsem na jedno. And Babylon, the one that I A can't. Babylon. I forgot my own answer. Zapomněl No, jsem si Sarah's vlastní answer. Sarah's answer, odpověď. not mine. Babylon. Babylon. So I said, who do we speak to then? Takže jsem řekla, ke komu mluvíme tedy 'Cause potom? we always say the world, and it's not true. Řekli bychom svět, ale to není pravda. It's God's people Je to boží lid, who are in the world, který je ve and světě. God's people equal the A boží lid se rovná čemu? church. Církvi. So it's first the church, then the church. Takže první je církev, potom je církev. So, Sister Catherine, you don't like my Sestro story? Katrin, nelíbí se vám můj příběh? Church in 3 steps. Církev ve 3 krocích. I'm going to throw them off. Good. Whoever you are, we're throwing you off. I don't know who it is. Sister Kathy. Sestro Katrin? So, is there a place for Takže je tam Maybe I místo don't pro, understand. nevím, jestli rozumím, unbelievers who are pro nevěřící, kteří jsou, following the right stream? Kteří Do they become následují Nephilims, or správný proud, I mean, they don't have a stanou se understand your netanejci, nebo they nerozumím don't have vaší a relationship odpovědi. with God. Oh, sorry. Gibt es da Ungläubige, die dem richtigen Informationsstrom folgen und somit zu Tempeldienern werden? Which church are you talking about? 1, 2, or 3? O jaké církvi mluvíte? 1, 2 nebo 3? Let's talk about 3. one. Tak pojďme mluvit o prvním. Mal einsprechen. Do they have a relationship with God? Mají vztah s Bohem? Měli by. Everyone should. Well, všichni by měli. Jeder sollte, ja. I guess my question is there time, will there be people converted Hádám, že moje otázka je, at the jestli end of the budou world? lidé Will there be people converted at obráceni the end of the world? na konci světa. Werden am Ende der Welt sich noch die Leute bekehren. You know I don't like going into detail. So I don't know. Okay. Ich mag nicht so in die Details gehen. Ich weiß nicht. But Ale let me see if I can find something. uvidíme, jestli zvládnu něco najít. Let me see if I can find the verse. Podívám se, jestli můžu najít ten verš. Okay. Romans 2. Dobrá, takže Římanům I was looking at the 2. wrong chapter, that's why I couldn't see it. Verse 11. Verš 11. No, verse 10. Ne, verš 10. But glory, Romans 2:10. Římanům But 2:10. glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first, and also to the Gentile. Avšak sláva, čest a pokoj čeká každého, kdo působí dobro, předně Žida, ale i Řeka. Romans 2:10. V němčině Sorry? tam je Greek. Yeah, that's Řek. fine. Greek is fine. Je, It says, Řek je správně.
says Greek in mine. It says Gentile, marginal reading, Greek. It's all good. Greek is fine. Řek je v pořádku? I guess the problem that Oni I tam had, používají which I didn't pohané, want to myslím. identify, is I'm not sure if Gentile is a good Myslím si, že symbol problém, for the world. You který said the jsem kingdom of Satan, měl, you said Gentile, and I'm not sure if Gentile was good, but I let it slide. That's myslím why I si, že problém, preferred který jsem Babylon. měl, je, že si nejsem jistý, jestli bych identifikoval pohané jako svět. So if you allow us to be loose with the term Gentile, Takže pokud můžeme být trošku volnější s tím slovem pohané, and maybe use a more precise term as kingdom of Satan or something like that, Babylon. možná bude lepší používat více jako království satanovo nebo Babylon. So it's for the Jew first, then second to the Gentile. Takže tady to říká v tom verši předně Žida, ale i So that was Řeka, a v but there is angličtině no je respect pohaná. of persons with God. Bůh nikomu nestraní. What does that mean? Co to znamená? There's no respect of persons with God. Bůh nikomu nestraní ve verši 11. God has no preference Že Bůh nemá preference for those who should know him, pro ty, kteří by ho měli and for znát, those a pro ty, who don't. kteří ne. That's not how he decides. To není, jak my rozhodujeme. He explained it in verse 12. Je to vysvětleno ve verši 12. Because as many who have sinned with no law Ti, kteří neměli zákon a hřešili, shall perish with no law. také bez zákona zahynou. But those who have sinned with law shall also perish with law. Ti, kteří znali zákon a hřešili, budou odsouzeni podle zákona. What was respect? Co byl ten What did you say it was? respekt? Preference? Ty So you can see, preference? when it comes to sinning, Takže my vidíme, že když dojde k hřešení, whether you know law or not, it doesn't make any difference. ať znáte zákon nebo ne, není tam rozdíl. All that changes Vše, co se mění, is Yeah. the definition of sin. definice hříchu. What you're going to mark as the sinful action. Co odškrtnete jako akci hříchu. So let's just divert from the point I wanted to make for a moment, Takže because we're in verse 12. potopíme se do bodu, který jsem chtěl udělat. Jsme ve verši 12. If you don't have any preference Pokud nemáte žádné for preference God, a jste and Boh, you need to Bůh, give a message to everybody, we call it the gospel. a musíte dát poselství každému, my to nazýváme evangelium, You've got two choices. tak máte dva výběry. What you checking for? Co With God, what you sledujete? checking for? Pokud jste Well, Bohem, you are. pokud jste Bohem, co What you sledujete? checking for? Verse 12. What you checking for? Ve verši 12 Sin. You're checking for sin. sledujete You've got hřích two options. a máte dvě možnosti. Either you're going to have two definitions of sin, Buď budete mít dvě definice hříchu, two tests. dva testy, One test for jeden test pro. who are name the groups. One test for Jeden test pro. and one test for the Greeks or the Gentiles. A jeden test pro. Jeden test you pro have to Židy have a jeden two test pro tests. ty Řeky nebo ty pohané. Takže máte dva Because one testy. has law and one doesn't. Jeden má zákon a druhý nemá. If you don't have law, Pokud nemáte zákon, you can't test someone on that. nemůžete testovat nikoho na toto. So you have to have a different test. Takže musíte mít jiný test. You can't check them for bowing before idols. Nemůžete je kontrolovat pro sklánění se a pro idoly, Because that's law protože to je that zákon, the Jews have. který mají Židé. So the Gentiles can't be tested on that. Takže ty pohané nemůžou být testovány na to. You're God. Jste Bůh, You've got two groups. máte dvě skupiny. You are God and you have two groups. Vy jste Bůh a máte dvě skupiny. And you don't have a preference. You A like everybody. nemáte preference, máte rádi všechny.
Option 1, Možnost 1. you have two tests, Máte 2 testy. one for each group. Jeden pro každou skupinu. That's option 1. To je možnost What's the 1. second option you could do? Co je ta druhá možnost, kterou můžete dělat? Not 2 tests, but Ne 2 testy, ale 1 test. jeden test. And now you have to devise a test A teď musíte rozdělit ty testy, that will work které budou fungovat with law se and zákonem without law. a bez zákonu. So a Gentile Takže pohané can pass the test mohou projít tím testem with or without law. s anebo bez zákona. Okay, so Okay. let me just make my point because I'll forget it otherwise. Tak teďka Um, udělám verse ten 13. můj bod, ať ho nezapomenu. For Verš not the hearers 13. of the law are just before God, but the doers of the law. So that doesn't say anything. Před Bohem nejsou spravedliví ti, kdo zákon slyší, ospravedlnění budou, kdo zákon Verse svými 13 činy plní. doesn't do Verš anything for us. 14. It's 14. For when the Gentiles who don't know the law Jestliže národy, které nemají zákon, do by instinct, sami od sebe činí to, nature, co the zákon things that žádá, are contained in the law, these, pak jsou not sami having the sobě law, zákonem, are a separate, i unique když zákon category. nemají. So, as I said, we've got these two options. Takže, jak jsem řekl, máme tyto dvě možnosti. So what they need to do Takže co potřebují is dělat, naturally je do the things contained in the law. přirozeně dělat věci, které jsou obsaženy v tom zákoně. So now you have all the DNA, all the material, Takže teď máme všechno to DNA, ten materiál, tidy the mess up. aby jsme svázali ten nepořádek. What's messy? Co je v nepořádku? Two groups Dvě skupiny need potřebují two tests. 2 testy. It's messy. Je to v What you nepořádku. need Co potřebujete, je one test. jeden test. So all you need to do Takže vše, co musíte is dělat, find je, something that's contained in the law že musíte najít něco, co je obsaženo v tom zákoně, which those Gentiles who don't know the law což tyto pohané, kteří neznají ten zákon, can do by nature, by mohou instinct. dělat přirozeně, instinktivně. And we know that's not Sabbath A my víme, že to není sobota. because no one is born understanding or worshipping Sabbath. Nikdo se nenarodí tím, že by rozuměl sobotě. It's weeks, Jsou to within týdny. weeks, Je to během týdnů. before a baby understands one thing, Než dítě začne rozumět jedné věci, which is what? což je co? They know that one. Není Day to one. toto. What do they learn much quicker than adults Co se appreciate? učí rychleji než dospělí? To lead them. Vést ty lidi, ty And not only rodiče that, they know how to pláčem. manipulate. They've proven that. Oni manipulují. To je potvrzeno. So what do they know straight away? Takže co vědí hned? The golden rule. To zlatý pravidlo. Do unto others, Dělejte druhým, you should have them do unto you. jak oni by měli dělat That's what vám. all Gentiles know by nature. To je, co všechny ty pohané Contained in the vědí law. přirozeně. Not only is it contained in the law, it is the law. A to je obsaženo v zákoně a je to ten zákon. Last 6 commandments. Posledních 6. So, which ones are they Zákonů. missing? Takže, které chybí? First 4. Prvních 4. They don't need them A oni je because nepotřebují, they do what's contained in the law. protože oni dělají, co je obsaženo v zákoně. So the question was, Takže otázka what about byla, all these atheists? co s těmi They can all pass the ateistama? great test. Mohou projít tím velkým testem? There's only 6 that you have to pass. Je tam jenom 6, kterými And musí you can projít. do
all of those things by nature. A může se projít tady tím přirozeně. What is there? What a surprise! What a surprise! Jaké překvapení? Někdo komentoval. Sister Tamina, sorry, is it too late? Did you forget your point? Speaking about the 11th hour workers. Spricht Paulus über die Nerozuměla jsem. Sure, but I don't think he'd express it that way. Jistě, ale Group nejsem one, group si two. jistý, jestli to takhle vysvětlíte. Jedna skupina a druhá. You can overlay that if you want. Mohli byste to překrýt přes sebe, pokud byste chtěli? We are the 11th hour workers. A my jsme ty, nerozumím, So co I'm to je not to sure slovíčko, ty when you go pracovníci. back, which would be the primary usage of the 11th hour workers. Takže study. nejsem si Ellen jistý, White jestli byste šla uses both. zpět. To jsem nestihla, pardon. I was just thinking because I thought when we have the Nethinims, they're the church. Když máme ty netenejce, tu církev, So technically they have the law and the world never gets tested tak anyway. technicky oni mají ten zákon, ale svět nikdy není testován stejně. They don't have the law like you and I do. Oni nemají ten zákon jako vy a já ho máme. Keep the first four commandments. That's not part of our study. Dobře, tohle není část naše studie teď. That wasn't the point I wanted to make. A nebyl to ten bod, který jsem chtěla dělat. You know, when someone pushes against you, Pokud někdo tlačí oproti vám, you need to have vengeance, musíte push mít back. něco a tlačit zpět. Nerozuměla jsem, bohužel. It's Newton's, I'm going to get this wrong, third law of motion. Sorry, Brother Philip, I think it's the wrong one, but... Newton's third law. By the way, it's not the Constitution, it's the Declaration of Independence. To není ta konstituce, ale je Don't to... write me and correct my mistakes. This morning's study. It wasn't the Constitution, it was the Declaration of Independence. To ranní studium nebylo to konstituce, ale to... And then I said, vengeance is like, is it Newton's third law? Let's someone check. Someone check which law it is. It is the third? Je to třetí pravidlo? Okay, I want to get this straight. This is embarrassing. Who's going to be quick? Budu hnedka strapněn. Kdo může být rychlejší? Okay, I'm going to go with that. I didn't even understand it. But it's the Dobře, third půjdu s law. tímto, co jsem tomu nerozuměl, ale uděláme to jako třetí zákon. Third law of motion, Newton's third law of motion. Have equal Zákon and opposite toho reaction. hýbání se, že když Okay, my nějakou point on that fyziku, nevím. is Můj bod je, this church tato is církev fixated with what? je zafixovaná, With zapevněná the Sabbath, čím? the first four commandments. God. Sobotou. Těma prvníma 4 zákony. And we want to have A my chceme Matthew 22 mít Matouš 22, or Matthew 7. ne, 7, I think. Matouš 7, Well, let me check. podívám se radši. Oh, we don't want that then. We want Matthew 22. Ne, takže chceme Matouše 22. Is that right? Je to správně? What does Matthew 22 say? Co Matouš 22 The new říká? commandment. That's it? Yes, Matthew 22. Nový It's the new zákon. commandment. We want this new Matouš commandment. 22. No, which one's the new commandment? Ne, to není tady. V kterým je nový commandment, nový zákon? Matthew 22, 36. Matouš 22, 36. Oh, it's not Matthew 22 then, is it? Which Ne, is to není Matouš 22. 13, John 13, thank you very much. Jan John 13, that's what we 13, want. to je to, co We want chceme. a new commandment. My chceme ten nový zákon. Yeah. We want the new commandment, John 13, verse... Jan 13, verš
We want this new commandment. Why do we want the new commandment? Proč chceme nové přikázání? Já říkám zákon, to přikázání, pardon. I want us to just make sure that we can all conceptualize, to feel that this has to be intuitively correct. It has to be this way. Chci, aby jsme cítili to, že tady to je správně, takhle to je správně touto cestou. They don't have law, Nemají therefore they zákon, don't know God. protože neznají Boha. You're not born knowing the difference between Friday, Saturday or Sunday. Vy se nenarodíte s tím, že byste znali rozdíl mezi pátkem, sobotou a You know- nedělí. Day and night, Vy víte den a noc, you know meal times, but you don't know the days of the week. You're not born with that. nevíte ty dny v týdnu, vy se nenarodíte s tímto. And because we're created to worship, A protože jsme vytvořeni k tomu, aby I jsme believe, oslavovali whenever you see Boha, something that's věřím bigger tomu. than you, Pokud vidíte něco, co je větší než vy, you will worship it. tak to It's a oslavujete. natural response. Je to přirozená We could argue that it's odpověď. good. Mohli bychom o tom se hádat, že to je We could argue dobrý. it's good to bow down to a tree because it's bigger than you. Třeba se poklonit stromu, protože je větší než vy. What else can anyone do if they didn't have a good understanding or knowledge of God? Co dalšího by lidé mohli dělat, pokud nemají porozumění nebo znalost Boha? So, Takže these Gentiles can't be tested on that issue. tyto pohané nemůžou být testovány na tento problém. They can be tested on something they can naturally do. Oni mohou být testováni na něco, co můžou přirozeně dělat. Golden rule. Zlaté pravidlo. Everyone knows that. Všichni In fact, that's znají why toto, atheists vědí toto. argue against Christians. To je proč ateisté se hádají s křesťany. What's their problem with us? Co je jejich problém s námi? Jaký mají problém s námi? We'll go with that. Půjdeme s tímto? We have a God. Máme Boha. If we scrap the first 4 commandments, we'd all be in unity. Pokud vyškrtneme první 4 zákony, budeme That's why they can argue so sjednocení. strongly that they don't need God. To je proč oni se hádají tak silně, že nepotřebují Boha. Because by Protože nature, přirozeně, without God, bez Boha, they do the things contained in the law. oni dělají ty věci, které jsou obsaženy In v fact, tom it seems to me the people who zákoně. have the biggest problem with keeping the law are Christians. Ale největší problém dodržování zákona mají ty křesťané. Why? Proč? What makes it so hard for us? Co to dělá pro nás tak těžké? It's God that makes it difficult for Je us. to Bůh, který to dělá pro nás složité. Because we say Protože my říkáme, we should give preference to whom? my bychom měli dát preferenci komu? Someone Někomu, někdo? that we cannot see Někomu, koho nemůžeme vidět, instead of someone we can see. místo toho, že místo někoho, koho můžeme Which vidět. verse was that? Jaký verš to byl? Should be on the board, I think. Mělo by to být na tabuli, si John myslím. 4:20. Is it there? 1 John 4? První Janova, 1 John 4. kapitola 4. It's wickedness Zvrhlost, to say that we love God and who we can't see rather than loving a human being that we can see. to, že milujeme Boha, kterého nemůžeme vidět, místo toho, abychom milovali někoho, koho můžeme vidět. Člověka, kterého That's the můžeme problem with vidět. atheists. To je ten No, that's the problém problem s atheists have with ateistama. us. If we were honest, I think they may have a point. Pokud bychom byli upřímní, myslím si, že mají How many of you listening, not in this tam. room, kolik lidí poslouchá, ne v tomto wrecked your relationships with people tady, ne v tomto pokoji a rozbili vztah s lidmi over some doctrinal issue because God ordered you to do it. nad nějakým učením, které Bůh chtěl, abyste to udělali.
Now I know I want to be careful because there is this issue of, we need to serve God rather than man. Já vím, že musíme být opatrní, protože my víme, že to je ta věc, že musíme obsluhovat Boha, sloužit Bohu spíše než člověku. To by mohlo být problematické, protože spoustu věcí, které jsme si mysleli, že děláme správně, jsme dělali špatně. Takže bod, který chci udělat, pokud budete testovat tyto lidé, you have to give a test that they can pass. Musíte dát test, který mohou projít. And any person in the world can pass the last 6 commandments. A jakýkoliv člověk ve světě může projít těmi posledními 6 pravidly, přikázáními. Pull out of this passage. Takže vytáhneme tuto We'll pasáž. just go to the standard passage that we speak about when we say, you people come out of Půjdeme do té Babylon. základní pasáže, kterou používáme, když říkáme, vy lidé, vyjděte z Babylonu. And where's that passage found? A odkud je tato pasáž? No, Ne, not Revelation. není to zjevení. No. Ne. John just copies everything. Jan všechno kopíruje. Guy, I'm going to tell God. We're calling these prophets guys. Vy nazýváte tyto proroky. One of those guys, she said. Nevím, jak to. We tell these people to come out of Babylon. Takže my voláme tyto lidé vyjít ven z Babylonu. Je to takový standardní verš. I said, no, that's John copied Sestra that. Tamina nás vzala do zjevení, říkám, že ne, to není ono. And then she said one of those minor guys. Rudely. The two of them. Good. Dva z We'll go nich. to Ezra. Půjdeme do that Ezdráše. one, Teď ti It's pomáháme. not Ezra. Ezra chapter 6, Ne, to není 14. Ezdra, kapitola 6, verš 14. Good. Zechariah. Sister Kathy, which chapter? Takže Zachariáš, jo, tak to nebyl Ezdráš, pardon, takže Zachariáš, 12? I don't remember. kapitola 12, Swellen, do you know? ne, nepamatuji si. Okay, let's stop. Dobře, zastavíme. All of this message is Všechny tyto given to what we poselství, call the world, but you said it wasn't the world. toto poselství je dáváno světu a my jsme říkali, že to není You said it's dáváno God's světu. people. Že to je Satan's božímu kingdom. lidu. Satanovému království. And instead of saying Satan's kingdom, I just said Babylon, and I think you were okay with that. Když říkáme království Satanovo, tak jsme říkali také I said, Babylon. what A Bible byli jsme passage s do tím we v have pohodě. that says God's people come out of Babylon? Takže jsem říkal, jakou pasáž máme, kde se říká, boží lidé, vyjděte z And Sister Tamina Babylonu. correctly said Revelation 18 verse 4. It's correct. Sestra Tamina řekla správně, zjevení 18.4, to je And I said, správně. no. Ale já jsem copy. řekl ne. Protože to je Go to the kopie. original. Pojďme do toho And that's what the originálu. passage we were looking for. A to je ta pasáž, She kterou said it's hledáme. found in the book of Ezra. I said it's not. Ona říká, že to je v knize Ezdráš. Já říkám ne. So we were struggling. Takže jsme So I said, go on then, we'll go to Ezra. s tím měli trošku problém. Tak jsem řekl, tak pojďme teda do I Ezdráše. went to chapter 6 verse 14. A šli jsme do kapitoly And 6, it verš names two 14. prophets. A to jmenuje dva proroky. And Haggai Zechariah. a And then she said, Zachariáš. it's the book of Zechariah A pak ona říká, takže to je kniha where the Zachariáše, verse will be found. kde ten verš bude And now we're najet. just trying to find the chapter and verse.
A teď musíme najít akorát kapitolu a verš. We'll just let her catch up. Are we there in Zechariah? Jsme tam? Jsme v Zachariášovi? Okay, so we're in Zechariah, and we want to look for the passage that says, come out of her, my people. Takže hledáme tu pasáž, kde vyjděte ven, moji lidé. So I think most of us have got an answer for that. Většina z nás So I'm máme going tu to take us odpověď pro to. to verse, chapter 2. Takže vemu nás do Verse kapitoly 6. 2, verš 6. I want to go for verse 6, if that's okay. Chci do verše 6, Two jestli to je v six. pořádku. 2.6. In the German it might be different. I think, myslím si, že v češtině to je také jinak to číslování. That's why you were V saying. němčině to je So in verš German it's verse 10 10. a v češtině asi také. King James verse 6. Takže Ho, v češtině ho, to je ho. 2.10. come forth and Angličtině flee to- from the land of the north, saith the Lord. For I have spread you Běd- abroad as the four winds of heaven, saith the Lord. Běda, běda, utečte ze severní země, je výrok Hospodinův. Rozprostřel jsem vás Sister Catherine, do who's he 4 speaking nebeských to? větrů. Je to výrok Hospodinův. Give me the Bible phrase. Takže, sestro Katrin, dejte mě biblický frázi. Nebo verš, teď jsem neslyšela, co říkal, You pardon. made that up. Oh, we know your tricks. Vy jste si tady to vymyslela, známe vaše věci, Who's he talking to? triky. And I want the Komu? Bible term. Mluví. A chci ten biblický, Sister Catherine thought I didn't know my Bible well. She gave me some fake answer. vy si myslíte, že neznám Bibli dobře, Okay, že mě dáváte we're gonna nějakou help you. falešnou odpověď. Dobře, pomůžeme Read on. vám. From verse 6. Tak čtěte to v tom verši 6. Who's he talking to? Ke komu mluví? Good. Deliver thyself, O Zion. Běda, zachraň se, Sione. Where does Zion live? With the daughter of Babylon. Ty poklidně si bydlící So we've u got all the components babylonské there. dcery. Zechariah chapter 2, verse 6 and 7. Takže Zachariáš 2, 6 a 7. So now we can go to what we would say the proper verse, which is 18, Revelation 18, verse 4. Teď půjdeme do toho pořádného verše, jak bychom to nazvali, Zjevení 18.4. I heard another voice saying, come out of her, my people. Slyšel jsem další hlas říkající, pojďte ven, můj lidé. Same information. Stejná informace. So Takže you've got the kingdom of Satan, Babylon. We call it the world. máme další království, And someone's going to come to out. Satanovo, a je to svět a někdo People vyjde that come ven. out, we call z něho. Nethinims. A lidé, kteří z něho vyjdou ven, nazýváme netenejci. John and Zechariah call them, Jan- Zechariah calls them Zion. John calls them my people. Jan a Zachariáš je nazývá Sion a můj lid. Sister Suellen, what does Daniel call them? Jak je nazývá Daniel, sestro? You can either give me the verse or you can give me the names. Můžete mi dát ten verš nebo ten název. Daniel? Edom, Moab, and Ammon. Excellent. Edom, Moab a So Edom, Moab, and Ammon. Amon. Sister Catherine, the verse? Sestro Katrin, verš? Sorry? Chapter? 11. Good. Kapitola. Okay, so we've got different 11. symbols of the same dynamic. Takže tu máme nějakou symbolickou dynamiku. So the Nethinims Takže- are all good people. Ty netenejci jsou všichni dobrý lidé, dobří We're okay lidé. with that. Jsme s tím takhle v pořádku. The Levites
Levité are also good people. jsou také dobří lidé. If you're okay with that, Je to takto v pořádku? what about priests? A co kněží? We all good? Jsme všichni dobří? We're not all good. Nejsme So, všichni dobří. we have to go Takže through this long, torturous experience musíme jít teď tou dlouhou zkušeností, to become purified, abychom byli očištěni. which is where we are today. Což je tam, kde jsme dnes. Purified, sealed, clean. Vyčištěni, zapečetěni, čistí. And today we have a purified church. A dnes máme očištění církev, Just think about that. kněží. Přemýšlejte nad tím. So, once the priests are done with, Takže jednou, když jsme s těmi Then you have kněžími Levites. hotovi, tak máme levité, who don't go through this process as we do, kteří nejdou do tohoto procesu, jako my jdeme. at least not in the movement or in the church of Ephesus. Aspoň ne v tom hnutí, nebo v té církvi questions? Efezu. A Neslyším. virgin means to be clean. Yet means all of 10 are clean. Takže ty pány znamenají být But čistý, yet takže 5 are všichni foolish. 10 jsou čistý, How does that ale something 5 z that nich jsou It's a good observation. pošetilé. Jak je to možné? So, Dobrý bod. let's go to Takže Matthew půjdeme do 23. Matouše 23. Matthew 23. Matouš We've got all 23. these virgins. How do you Máme explain všechny them? tyto. Pane, jak je vysvětlíme? We'll work backwards. Budeme So we'll just give pracovat the answer. zpětně, takže chci jenom tu The answer odpověď. would be even so. So you need to know what happened before in the same way. Ta odpověď by byla, So to nevím, co to je. we're in verse 28. Nevím, co to je, pardon. Takže jsme ve verši 28. Ye also outwardly appear righteous, Tak i vy se zdáte but within lidem are full of spravedlivý hypocrisy and navenek, iniquity. ale uvnitř jste samé pokrytectví a nepravost. To answer the question. Odpověděla vám to na otázku? They're all dressed up properly. These virgins, but Tyto it's only pany, outward for half of them. ale je to jenom pro polovinu. Nestihla Inside, jsem to úplně. They're pardon. basically hypocrites, iniquity. Uvnitř jsou hypokraté. If we're not sure about that, you go to Nečisté. verse 27, which is the parable itself. A pokud si nejste jistí s tady tím, tak půjdete do verše 27, což je to podobenství samo o sobě. They're whited sepulchres. So, is that to a good jsem- enough explanation for nevím, co to znamená. why half of them look good, but they're not good? To je vysvětlení, že vypadají dobře, ale nejsou dobří. We cannot, that's correct. My nemůžeme, to je správně. Any questions? Nějaké otázky? If they're only good, can it be they make always the right decision? Být dobří neznamená, že mohou So že they dělají make pořád no jenom stále rozhodnutí. faults. So, the difficulty is, Ten problém when I je, said that they're all good, když jsem řekl, že jsou and the všichni priests are dobrý half good, half bad, a ty kněží jsou napůl dobrý, napůl špatný, when do you say to someone, you are a Levite? An welchem Punkt sagst du zu
Kdy vy When did they get their řeknete někomu, vy jste levité? passport or ID card? Kdy dostanou Be ten Levi. pás nebo ten občanský průkaz, že jsou to When they levité? join us. Když se k nám připojí. So beforehand, you've Takže got předtím the SDA church máte and církev adventistů somewhere in here a tady si to there's a shrneme. few Levites. Máme pár And levitů. this SDA church, A tady ta have to církev go adventistů through 4 musí jít dispensations, skrze 4 dispensace. when they start, Když half začnou, a good, half a bad. polovina je dobrá They go a through this polovina process. špatná. Jdou tímto By procesem the time you get to the end, a časem, co se dostanete do harvest, konce, tak tam je the žeň Levites, pro levité by the time you get there, a časem, když se tam dostanete, the only people that are going to be put into the barn jenom lidé, kteří are budou the wheat, which we call dané do těch ženců, the jsou ty Levites. Now, je because ta we know what pšenice they a my je look like nazýváme at the end, levité. Protože my víme, jak to vypadá na konci, we'll call them liberal. tak je nazýváme All you liberálové. need to do is go back, back, back. Vše, co musíme dělat, je jít zpět, zpět, zpět. What waymark is this, Sister Sarah? The first one. Jaký milník je toto? Everybody okay with that? 9:11. Všichni jsou s tím v pohodě? So we've got 9/11, 14, Takže máme 19, 21 Sunday. 9:11, 14, 19, 21 a nedělní Because we zákon. know their characteristics, liberal, A protože my známe jejich charakteristiky liberálů, you just step back each one, tak jenom vždy pokročíte and you have a pretty zpět good idea s jedním a máte celkem dobrou who the představu, Levites will be. kdo jsou ty They'll be those levité. with liberal tendencies. Oni budou ty, co budou mít liberální tendence. A crazy conservative like me. Ale i tak bláznivé Where are we konzervativci. today? We're here. Kde my jsme dnes? My jsme Crazy tu conservative a ty might bláznivé wake up one konzervativci day se možná jeden and den they get hit on the zbudí, head dostanou when rány they po read the hlavě, news. když si přečtou And zprávy their world gets turned upside down. a svět se They begin otočí to na realize what they ruby. used to think was good is actually not so good. Pak si uvědomí, že co vlastně bývalo tak dobré, není tak dobré. And that's happening in this history. A to se děje v této historii. So you could get a conservative that flips. Takže můžete mít konzervativce, kteří se přehodí. It's not only possible, it's certain to happen. Nejenom, že to je možné, ale pravděpodobné. Yes, but by and large, these will be liberal people. Něco, že to budou ty liberální lidé. Takže když se dostaneme So when they do come této to this porce, do této, It's at that moment we see the Levites. je to ten moment, kdy vidíme ty levité. We say the line of Levites begin at 9/11. That's kind of a theoretical My concept. říkáme, že ta linie začíná 9:11. To je takový teoretický koncept. Because you can't see them. Protože je nemůžete vidět. Now remember, A teď si pamatujte, we talk about priests, mluvili jsme o and kněžích we do the same thing. This would be 1989. a děláme to sami. Tohle by bylo 1989. Some of you Někteří z were vás happily asleep jste si šťastně spali here, tady, for sure here in this period. rozhodně v této 9/11 časové and periodě. 2014. 9:11 a před 2014. Either in the world, but most likely in the church. I svět, ale hlavně v církvi. So not all the priests came in at the same time and went through all the same experiences. Takže nejenom, že všichni ty kněží přišli ve stejný čas,
ale všechny ty zkušenosti, we need to remember that these are very childish, basic models. musíme si zapamatovat, že tady to je velice dětský model. So, the Levites begin back here, but they only come into their own, into their visible here at the harvest time. Takže oni začínají tady ty levité, ale viditelné začnou být až tadyhle v čase žně. And by that stage, A v tomto stádiu they will all be liberal in their oni budou thinking. všichni liberálové jejich myšlením. And I suspect A tak já očekávám, they'll need to have some re-education done. že budou muset projít nějakým přeučením. Nebo museli. Because some of them may be too liberal. Protože nějací jsou možná příliš liberální a potřebují nějakou pomoc. And who are the best people to help them? A kdo jsou ty lidé nejlepší k tomu Converted pomoct, aby jim pomohli? Obrácení we call them konzervatisté. priests. Nazýváme je To walk them kněží. through this painful experience. Musí procházet tady tou bolestivou zkušeností. What I mean is the time of the priest is more or less Já myslím, ten čas they are těch kněžích je víceméně, fervent or že jsou horký, fervent and then cold. Fervent, cold, more or less. And nebo teplý a a studený. Levite has not the time. A levité He nemají is tento fervent, has to make decision, typ. and the next decision, and the next. Musí You know what I udělat mean? to rozhodnutí a další rozhodnutí a další. Aber die Leviten haben diese Erfahrung nicht. Sie müssen sich einmal entscheiden. The experience of the Levites Zkušenosti will levitů be exactly the same as ours. budou stejné jako naše. Up, down, Nahoru, dolů, in, nahoru, out, messed dolů. up. Ven dovnitř, v nepořádku. untidy, Já jsem očištěn, nebo complicated. ne, They do pardon. it outside of the movement. all of Nečisté, that. komplikované a dělají to ven, pryč z All toho their hnutí. dirtiness Všechen ten nepořádek, is nepořádek, ta outside of the špína je venku all z of ours toho was hnutí. inside. We could see it. Pokud je to uvnitř, tak my to vidíme. When they've fully fixed themselves, Když oni plně napraví sebe hot as you said, a budou horký, jak jste by řekla, this stage, už v tady tom stádiu, then they come in. tak pak přijdou They dovnitř. remain hot. A oni But zůstanou from horký. 9/11 to 2021, Ale od 9.11 do 2021 it's as hard for them as it is for us. je to pro ně těžké, jako to bylo pro nás. I want to Nebo jako to je remind pro us nás. A chci nám připomenout, that 21 to Sunday law, že 21 až do nedělního zákona Levites, pro levité is 2019 to 2021 for the priests. je 2019 až We 2021 still have a pro work that's kněží. going on for us. Takže my stále máme práci, která se děje pro nás. We're not as good as we might think. Nejsme tak dobří, jak si možná myslíme. Takže You said that the priests were not all good right now. Takže byste řekli, že ty Before, kněží we are nejsou now. Oh, we are right dobrý now. Okay. právě teď, předtím, nebo právě teď. Nein, es war so, also in der Vergangenheit, jetzt sind sie Because we're all sealed. Protože my jsme všichni zapečetní. Okay, but we're just getting extra training or the final touches or whatever from now till 21. Ale my máme konečné doteky do toho 21. teďka, ano. But what we have to remember Ale co si musíme pamatovat, is we have a split personality. že máme rozdělené We personality. have two experiences at the same time. Máme dvě zkušenosti ve stejný čas. Jacob's time of trouble, Jakobův čas harvest. We're hid in the cleft of the rock potíží, nevím, jak to říct. because we've passed the test. Že my jsme prošli tím testem. That's as priests. But we're also the To 144,000. jsou kněží.
and there's 144,000. Ale my jsme také 144 tisíc. If A tam je 144 tisíc. don't worry about the dates. Zapomeňte, nebojte se, nedělejte We se had starosti s harvest, těma latter rain, datumama. former rain. Máme žeň, pozdní déšť, ranní déšť a As orbu. the 144,000. Jako těch 144 tisíc. Which number are we at? 1, 2, 3, or 4? V jakém čísle jsme? V prvním, druhém, třetím nebo čtvrtém? Sister Catherine, just tell me which number. 1, 2, 3, or 4. V prvním, druhém nebo v třetím nebo As the v čtvrtém jsme. 144,000. Leave that question. As priests, what number are we? Jako kněží, v jakém čísle jsme? Good. So Nevím, co řekla. you understand the artwork, it's 4. Ano, rozumíte té práci, je to So where 4, are we takže as the kde jsme my, 144,000? jakože 144 tisíc? No, 4 ne. it's not that To easy. není tak jednoduché. Brother Jim, what number? Bratře Jimmy je v jakém čísle? Sister Sue Ellen? Sestra Subalen? I'm thinking that we're at 1. Myslím si, že jsme možná Sister v Esther? jedničce, někdo řekl 2, další řekl ve 2 a další řekl 2. V tom ranním deště. 2. So, as the 144,000, Jako linie 144 tisíc let's do their line. uděláme tu linii. Sister Sue Ellen? What's that one? Sestra Subelen, co je toto? You mean a date or a... Yeah. Chcete datum? 1989? 1989, 9/11? 9.11, 2014? As the Oh, it's 144,000. 114. Oh, that Sunday law. nedělní change zákon, this je to based proto 144 tisíc, takže Close of probation uzavření milosti and harvest. a Or second. druhý příchod. 1, 2, 3, 4. What number are we at? V jakém čísle jsme? 2. Okay, so we're at number 2. Takže jsme v čísle 2. And at number 2, A v čísle 2 it's all a mess. je ten nepořádek všechen. So the reason why we still see ourselves as messy, To je proč vidíme stále sebe tak v nepořádku. good and bad people still around, Dobrý a špatný lidé jsou stále okolo. is because we're also the Je to 144,000 protože my jsme stále těch as well 144 as being tisíc. priests. A to jsou kněží. So it's a bit tricky Takže je to trošku, because you have to deal with both processes at once. že děláme 2 procesy v jednom. You need to remember, of Musíme course, si zapamatovat samozřejmě, Levites, are they all good? že levité všichni jsou dobré. Sure. Ano. Where's their harvest? Kde je jejich žeň? Here. Tady. So they'll be at number 4. Takže oni budou v čísle 4. When they're at number 4 Když jsou v čísle 4, on this line, na této linii, line the Levites, linie levitů, what number will they be at on this line for the v 144,000? jakém čísle budou na této Because they're on linii, this line. na té linii 144 tisíc. Brother Jim, what number would they be here? Bratře, When v they're jakém number čísle 4? budou tady? Tady jsou číslo 4. That's a lot of jumping around in your head. Sure is. Um, Half the time I ask the questions because it's too much for my head. So I'm thinking maybe you folks might know. If you're not sure, it's fine. Pokud si nejste jistý, tak je to v pořádku. Sister Catherine, you wanna have a go? Sestro Katrin? 3, right? Oh, you tell me if it's right. I don't know. 3, ano? Je to tak? So No vy mě řekněte. for the jestli správně. Levites, they're number 4. Takže pro ty levité, oni jsou Will be číslo number 3. 4. You said. A tady říkáte, že to bude na číslo 3? Suan? Tell me the question again. Sure.
Můžete mi zopakovat tu otázku, prosím? That's the Takže number 4. levité, tady jsou číslo 4 na What jejich number linii. will that number Jaké 4 be on this číslo? line? Tady to číslo 4 bude na této linii 144 000. Sestra řekla na číslo 3. Well, I think it's number 2. Myslím si, že to je číslo 2. Sister Esther? I'm a little bit confused. Yeah, it's Jsem confusing. trošku zmatená. My bad artwork that doesn't help. Je to trošku zmatené a odzadu dopředu A bit jít like to Elder Tim said, nepomáhá. when we meet, you get it. I deliberately make it difficult. Absichtlich mache ich Next. No. Další, ne. No, I can say nothing. You can say 1, 2, 3 or 4. Můžete říct Go 1, to 2, majority. 3 nebo 4. Oh, which majority? Oh, well, see, you can see that. Okay, I'll give my version. Okay. Dobře, takže Nějaké dám vám vypovědi. moji verzi. No, that won't work, will it? Ne, tady ne. To nebude fungovat. Put a random number there. Please repeat the question. Okay. Prosím, zopakujte tu otázku. Confused. Priests, Jsem zmatená. not Levites. Yes. Priests, Kněží, Their number ne 4 levité, was here. kněží. Jejich číslo 4 bylo agree with tady. that? Souhlasíte s tím? The harvest of the priest is 19 to 21. Yes. Žeň pro kněží je 19 až 21. I said on the line of the 144,000, Já jsem řekla na linii 144 Where are they? 000, kde jsou. and you said A vy jste řekli, the priests are at number 2. že jsou na čísle 2, That was one of your ty teachers. kněží. Number 2 for the priest. Takže číslo 2 pro kněží. Good. Dobrý. Now I said A teď se ptám, the Levites number ty 4. levité, v číslo 4, tady, What number on this line are they? jaké číslo jsou na této linii? Please repeat the question. Yeah. Prosím, zopakujte tu You otázku. want it in German? What? Would it be here? No. Oh yeah, of course. Only the question. Sorry. V němčině? Sorry, Bude forget to pro vás that. lepší? Scrap Ne, that. dobrý. A já to překládám do němčiny, jo, samozřejmě. It's been a long day. Dlouhý den. Okay, look, I'm getting now. Look, now you've got me going. So this is the Takže priest. toto jsou kněží. Number 4 for the priests. Číslo 4 I pro asked, what is kněží. it for the 144,000? Zeptal jsem se, co to je pro 144 000. And you said A vy jste řekla? number 2. Číslo 2. Yes. That's what you said. To je to, co jste řekli. Now, Teď I asked já jsem se zeptal. Levites. Levité. Number 4. Číslo 4. Where are they on the Kde jsou na 144,000? linii 144 000? Where's their number 4? Kde je jejich číslo 4? Someone said it's number 2. And Někdo someone řekl, says number že to 3. je číslo 2, někdo řekl, že to je číslo 3. Levites is a harvest. The harvest of the Levité Levites. a žeň pro levité, It must be. Oh. to musí být 2. Sister Dahlia? 2. Tamina? 3. 2, 2, 3, 2. So you said 3, and who else said 3? Kdo další řekl 3? Okay. Dobrá. So, this number 4. Takže toto číslo 4, Oh, good. Go with the majority. This is number 4 for the Levites. toto je číslo 4 z And it Levity. ends at the Sunday law. A konec je nedělní zákon. Here's the Sunday law. Nedělní zákon je tady. And 21 would be here. Co tam bude? So it would be number 2. Takže to bude číslo 2. For this, my question was so many. Okay. So, Takže on this
line, Na této the linii Levites are all good. Levité jsou všichni dobří. Everything very okay with that? Je to takto v this pořádku? line- Na této linii We're here. my jsme tu. Here. Is that right? Je to tak správně? Begins here. 9/11. 9.11 tady, 9/11. 9.11 tady The Sunday law. a nedělní zákon tu. 9.11. So on this line, Takže na této linii these Levites tyto levité who came in here, přišli sem. are they all good? Jsou všichni dobří? No, Ne, they're not all good. nejsou všichni dobří. Specific point, from a specific point on, yes. That's right. So when they come into the movement here, Když oni přicházejí sem do this toho history, they're not all hnutí tady, good. tak oni stále nejsou všichni dobří. properly behaved. Co myslíte tím dobrým? Good. Dobře se chovat. Alle gut, sie sind nicht alle, verhalten sich nicht richtig. Good. Let me define what good is. Dobře, definuju vám, co znamená dobrý. I'm suspicious. Don't be suspicious of me. Don't be suspicious of me. Oh, I can't find it. Můžu to najít. Okay. Dobře. What does it mean to be in the movement? Co to znamená být v hnutí? That's the definition of being good. To je definice být dobrý. You're properly in the movement. Že jste pořádně v tom hnutí. No, not just baptized now. Nejenom pokřtěný. Bit more than that. Trošku více než to. Okay, so we'll just say Dobře. good. Takže řekněme, že We won't dobrý. say preacher. Když řekneme, že We'll say believer. řekneme You fully věřící, believe. že plně věříte. So, are they fully believers when they come Takže in? oni věří plně, když přijdou sem? They pass Oni all here. projdou All good, testem, takže 100%. přijdou, Totally right. oni no projdou problem. tady tím testem, 100%, to je dobře. That's here in this past. To je tady v té minulosti. Sure. Jste řekli, že my jsme jim pomohli, Because, ano. yeah. I'll say it in the process of coming in. Once they're fully paid up members, they're all good. Dobře, takže At v simple procesu, level, co I say přichází, ale pak, když I přijdou, said tak jsou what I said is plně that they have to dobrý. wrap their mind up about being conservatives. But we're not going to baptize them unless they agree with us first. Nic jsem nestihla, ale my je nepokřtíme, No, pokud We'll say, oni can we join you? We'll say you're too liberal. to Be a bit ještě more nepřijmou conservative. pořádně. Můžete se připojit, ale So aby they're in nebyli with příliš us. liberální a příliš konzervativní, myslím, nebo tak We're nějak. here. Takže jsou s námi, This jsme is the tu, priests and the Levites. to jsou ty kněží, So toto jsou they've joined us levité, and they've still got problems. takže oni se k nám připojili a mají stále What they're about to problémy. do in the next dispensation. Co budou dělat v další dispensaci? They're about Už to tam nejsou leave. více. Budou odcházet. Yeah. Nejsou součástí té They're linie. going to come in and they're going to go out. Is that say? Yeah. Oni No, all of vejdou them. dovnitř a pak zase vyjdou. Ano, ne všichni, ne všichni. Polovina možná. Sorry. It only gets fixed here. Close probation, Oni Daniel 12:1. se napraví tady. To je Ellen uzavření White understands none of all of milosti. this. Daniel 12.1. What does Ellen White understand? Ellen Whiteová She nerozuměla tady understands tomu, čemu Ellen Whiteová rozuměla. here. She understands Ona this rozuměla tomu nedělním and zákonu this. tady. and A tady? we just leave the back. A my She vynecháme says tady to the vzadu. Sunday law
Takže ona What říká, will happen? že nedělní zákon, co The se former stane? brethren will leave. Že ty Who formální is she talking bratři about? odejdou. O On the kom ona conference mluví? structure, Ne o ty She's talking about konferenční struktuře. the Nephilims come in and leave. For sure. Oni přichází a But it says the odchází, former jistě. brethren. Ale ona Here, říká The former formální brethren on which bratři. side? One or two? Takže ty formální bratři jsou na jaké straně? Jedna nebo dva? If you said former, are the former brethren Pokud řeknou this side or formální, this side? tak ty formální That's not bratři good. jsou tady Let na me té do it this straně way. nebo tady na té straně? We're here Ne, nechci mě to udělat That's takto. where we are. Takže my jsme tu, in this story. to je kde jsme my. Where would you see former příběhu. brethren? The word former means what? Kde uvidíte Before. formální So bratři? they're your brethren before. Takže to jsou vaši bratři předtím. Are the Nephilims your brethren before? Jsou No, 'cause they haven't netenejci even vaši come in bratři before. předtím? Nejsou. Protože the only oni ani people that were nepřišli here dovnitř before- předtím. Takže jenom ty lidé, priests and the kteří tu Levites. byli předtím, Those jsou former kněží brethren, a levité. they will leave still. Formální bratři, Sure. ty odejdou. Will we lose more priests? Yeah, I'm not saying it's just Jestli Levites. ztratíme více kněžích, ano, neříkám, že to jsou jenom I levité. don't fully understand it. How that could Já tomu happen? úplně nerozumím, Why it would jak happen? se to může stát I can't a proč by se to understand. stalo. We're in 2021. Čemu můžu rozumět, No, 2020. Sorry. je, že v 2021, 31 years ne, into this pardon, movement, 2020, and some po people 30 have let been v tomto around here hnutí for 10, a nějakí 15 lidé years, tu byli po dobu 10, and 15 they're still let. struggling. A Why oni they still got problems stále today? mají nějaké problémy s tím. Proč Because mají you stále think this is problémy dnes? unbelievable, Protože and si yet look myslíte, at že us toto je today. neuvěřitelné. Ale podívejte se na nás dnes. today we're in this place. Dnes my jsme right? v tomto na tomto Harvest. místě. Je to správně? And you still got people who Často have badly žně. behaved in our movement. A my stále máme lidé, kteří se špatně don't chovají believe in v našem equality. hnutí. Kdo nevěří sexist. v rovnost. To jsou And some of them have sexisté. got leading positions in this movement. A někteří z nich mají And they love i it to vedoucí be so. pozice v tomto hnutí. And A yet you milují find it to difficult být na tom takto. to think that Možná, a priests to would leave here. je celkem těžké, aby pochopit, že kněží odchází tu. Bohužel neslyším. I would have expected if you got to Já bych to 2019 očekával. and you're in, Pokud se dostanete k You'd be 2019 in. a jste vevnitř, tak budete but we're vevnitř. not. Why? Ale my nejsme. Proč? No, the priests Ne, ty kněží, did not receive the increase of knowledge. oni Now, nezískali to zvýšené received it 2 poznání years teď. ago. Oni to získali už před 2 2018. lety. Priests 2019. received their increased knowledge 18, 19? even 16, even before that. Ne, ještě předtím. 16. We're in the myslím, close že of bylo. probation now, Kde je to and we uzavření still got milosti? unhappy priests A my stále máme nespokojený who kněží, in open rebellion kteří jsou otevřený rebeli. to the dinner table talking about how great their nation is. Sedneme si ke stolu a povídáme o tom, jak skvělé ty národy jsou. We have still people in the movement who think they're experts on homophobia, A máme tu lidé v hnutí, kteří si stále myslí, že jsou experti na homofobii. and if you haven't listened, A, we have two views in the movement on homophobia. pokud jste neposlouchali, my máme 2 náhledy na homofobii v hnutí. So at least half of us are wrong, Takže polovina je so špatná they're about to leave, a ty budou odcházet. or
go under a severe stress to get re-educated. A nebo jít trošku pod stresem a být přeučeni. And sexism hasn't been sorted out. A sexism nebyl úplně vyřešen. Men are still complaining. Lidé si stále stěžují. Often they're leaders in this movement. Často i vedoucí v tomto hnutí. There are men in our movement who are jealous. Máme tu spoustu v tomto hnutí, kteří jsou, that we have women in authority. Kteří závidí, že máme ženy v autoritě. Some of them are their husbands. Někteří jsou i jejich manželé. Oh. So I don't know why you find it hard to believe that they're going to leave here. Nevím, proč to vidíte těžko tomu věřit, že budou odcházet tu. Let's pray. Pomodlíme se. Come. It's number 2 for the I should have put the number 2 over here. Nerozumím tomu, jak to I číslo 2 combined my je. artwork together. That's why I redid it. Já jsem to Number 4 is number 2. Číslo 4 je číslo 2 tady. I mean for the 144,000. Number 4 for the Levites is number 2 for the 144,000. Pro Number Levité 4 je for the 2 priests is na still the linii same. Number 2 for the 100. Where's number číslo 2. For the on this scale it would be back here. A kde je číslo 1? Na tady tom stupnici by to bylo tady. Oh, I see. 144.000 wäre jetzt zuvor, aber das ist ja vor der Linie der Leviten dort an. The line of Levites begins here at 9:11. Levité začínají tady v 9:11. Oh yeah. And the 144,000 started out 1989. A 144 000 začalo v 1989. Dobrá, pomodlíme se. Heavenly Father, we thank you for your goodness and watch care. Nebeský Otče, děkujeme ti za tvoji dobrotu. We ask and pray that you would be with us, guide us and bless us. Modlíme se, aby si byl s námi, vedl nás a požehnal nám. Help us to be faithful and true to you. Pomož nám být věrný a I ask and pray in the precious holy name of Jesus. tam se toto v Ježíšově jméně. Amen.